Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího a zase tradičního pondělního redditu. Dneska se společně podíváme zase samozřejmě na to nejlepší, co jste tady naposílali za poslední týden. Máme ještě milou povinnost na úvod, musíme vyhlásit nejlepší mím minulého měsíce a za mě je to jednoznačně tady tenhle <laughs> o skotech a skotech, který vytvořil tady Varlock CZE. I moderátoři mi poslali oba dva tady tenhle mím do nominace, takže zasloužené vítězství i ten počet upvotů jako je na náš reddit úctyhodný. Panu Varlokovi gratuluji a vy se můžete pokusit vlastně zabojovat o nějakou výhru zase v tomto měsíci tím, že přidáte něco na náš Reddit. Ale než se mu budeme věnovat, tak bych pro vás měl ještě jednu malou zprávu. V tomto týdnu nás totiž čeká poslední závěrečná fáze Ligy mistrů, teda co se týče skupin. A pro vás to znamená, že je tady ještě poslední závěrečné kolo Saská fantazy. Fantasy. V něm zase hrajeme o spoustu skvělých cen. Úplně stačí, když kliknete dole na odkaz, který máte v připnutém komentáři či popisku a vytvoříte si nějakou sestavu, tak jako jsem to udělal já. No a pokud se tomu vašemu týmu bude opravdu velmi dařit, tak i v tomhle kole můžete vyhrát zájezd na zápas dle vlastního výběru v hodnotě 15 tisíc korun, takže třeba na nějaké další zápasy Ligy mistrů se můžete jedna jaře podívat. Ceny v kole jsou zase v hodnotě 27 tisíc korun, takže nějakou z nich určitě můžete uchmatnout právě jenom tím, že vytvoříte svoji sestavu a za těch pár vteřin času si myslím, že to stojí, de facto nic jiného nemůžete ztratit. Teď už se pojďme ale podívat na ten náš Reddit, protože na to se vy všichni určitě těšíte. Gratulace, si musím to já, to si děláte prdel, to si snad děláš brdel. Akorát tenhle frajer neodehrál jenom čtyři zápasy. <laughs> Já si myslím, že hodně lidí to pobouřilo hla, hlavně proto, že ten Leva nevyhrál loni. Kdyby Levandovský loni vyhrál a už jeden zlatý míč měl, tak si myslím, že to tolik lidí tak neprožívá, protože jako objektivně on ten Messi měl fakt dobrou sezónu, jo? Jako nebo prostě ten rok, za který se to uděluje. Navíc hodně lidí zapomíná, že už to hlasování bylo ukončené o dost dřív, než vlastně došlo k tomu odhalení, takže, takže to potom ovlivnilo taky ten pohled na to, že Messi mu se prostě v PSGčku moc nedařilo. Ale jo, tak co naděláme? Jako ta anketa je prostě, je to, je to anketa, jo? je záhadně francouzskou anketou vyhráli vole ve třech různých kategoriích hráči francouzského klubu. <laughs> Jak ten čas plyne. Tak tohle je ale krásné. Tohle je zase jako na stejnou věc odkaz, ale tohle je hezký. Jo. A sedm zlatých míčů, to asi už nikdo nepřekoná, si myslím. No, třeba jednou, jo. Zeman se prostě vec všude. Fanoušek to nemusí prohlíží výstavu trofejí, pane bože. teplice, teplice sledující jsou šanci na udržení v lize, bože, dva mými pod sebou takové. Fanoušci Viktoria Žižko, která už čtvrtý zápas nevstřela branku. Trefujte zařízení, hezky, ty vole, tak to jsou borci, ty vole, tak to klubu dolů, tohle je fakt cool. <laughs> on je v Brazílii, půjde tam na fotbal, fotbal v Brazílii, zápas v ujezdě. Jo, jo, já bych nadšel. Messi, Levandovský. <laughs> já doufám, že jim to natřou teda, jako já víte, jak já mám vztah Barceloně, takže já fandím Bayernu. Levandovský, který čeká na zlatý míč. Pro něj velká škoda, no, že se to hlavně zrušilo, prostě on ho měl dostat loni a nikdo by nic neříkal. Já se bojím, že on prostě taky už má nějaké roky, aby, aby, mu ta forma vydržela, aby o něj třeba příští rok aspoň mohl zabojovat, že jo. Postup po sestupu v roce 2006, dominování série a sestup v roce 2021. No kdo ví, jak to dopadne, jako tam jsem hodně zvědavý, jak se to ještě vyvine ta situace. Jak se řekne anglicky výkov, kýkov. <laughs> jak to, to je cool Summer Card šik, snad na vám to líbí Ty jo, tak to muselo dát taky práce jako. Jo jasně, není to dokonalé Ty vole, ale pěkně, pěkně jako. Měli bys by to poslat Páťovi na Instagram nebo někam, on bude určitě rád. Když si fanouší Ronalda a posadí tě mezi těchto dvou hráč, jo. <laughs> to je, by nemět přišel nějaký kousanec. This is brilliant, but I like this. Ty ten Miura, to je taky legenda, ty ten týpek. Kolik on má ale jenom má přes má se 52, 54, měl jsem to v... Milionář jako otázku, ty volala sám si to nepamatuju, že? Myslím, že má 52. Vojta ve videu, může Slovácko vyhrát titul? Může se stát cokoliv, třeba prohráme s budíkama ty vole, jako, ale takovýmhle stylem to být fakt nemuselo. Něco pro zajímavost. Top střelci po 15. kole. Bogel, Kuchta, Jurečka, Linger, Pešek. Top asistenti po, šest, po 15. kole. Hložek, Kadu, Vulkanova, Stanču, Květ. Top golmani po 15. kole. Nguyen, Nica, Macík, Grakovan, Fakt má Nguyen nejvíc kol. OK. Teda nul. Nejvíce střených branek po 15. kole. Slávia, Sparta, Slovácko, Baník, Ostrý, Viktorka. Nejméně inkasovaných bránek má Slávě, pak Viktoria Plzeň, pak Slovácko, Baník, to je docela rozdíl, jako 14, a tabulka po 15. kole. Ale škoda, že tohle neplatí, no, to, to, to mě trošku mrzí ještě. <laughs> Oltre Trafford whenever Ronaldo scores, Arsenal whenever they try interview for Champions League spot a Mal v Rangnick Six Hours after watching Harry, Harry Potter, in training, tak toto to je dokonalé. Ada by měl dostat zlatý míč, z zfouluje, dostane červenou kartu, zfouluje několik hráčů, nedostane ani jednu, hrál v Jardově desíce, hrál druhý zápas v životě, dal několik gólů, cestou tam musel jít v kufru, vyráli v sedmi... Jo, tak jako je to, je anketa, no, prostě to je stejné, když máte hlasování fanoušků o sestavě kola, kde pro mě úplně nepochopitelně jako nebyl třeba Vorel, jo, Golman, prostě, který ty to, co chytil Slovácku. Poradil jsem Bapemu, aby z PSG odešel. Více by mu prospělo v prostředí, jako má třeba Real Madrid. Zároveň jsem ale řekl prezidentovi PSG, aby jej neprodal. Huh, to je 1000 kve. Další narozeniny, kobel, tyvo, ten se rozjel, ten teďka jako má docela dobrou formu. Terry, hezky jsem ani nevěděl. Hamel Altintob, Bach, Iguain, Baines a Moses. Taky toho, to jsem měl lidského docela rád. Ronaldo věděl, proč v Juventusu hrozí odebrání titulu a sestup do série B. Podezření je vážné. Jako to mě fakt zajímalo, jak tohle to jako dopadne. To, jako strašně moc mě to zajímá. Winnipeg Jets, Arizona Coyotes. Toto jsem viděl. Střeli na bránku 46-15. Tam chytáte náš golman, že jo? Jestli si to nepletu, jsem se teďka nezamotal toho, ale toto jako klubu dolů. Opět se ukázala FIFA v realitě, no, to, to se nám stalo, to bylo nehezké. Chucelavá Barcelona proti slovinskému dubovci v Plzni a výhra Interobalu Plzeň. Pěkně. 8, 2, ty vole, dobrá, dobrá, dobrá. A 3, 6, ok. <laughs> ty vole, tak toto se stát, jo, tak tu Barcelonu snad můžou rovnou zrušit. <laughs> Co to je? <laughs> What the fuck? <laughs> oh, <we> go <laughs> Další dresy, to je zajímavé toto vypadá cool, toto se mi mega líbí. Tyto jsou takové do Jirska trošku by to přijde, ale tyto jsou fakt pěkné, to vypadají fakt dobře. To nejsem našel při uklidu. A na ty, to bylo 2-2, vlastně tam dával snad bystroně ještě gol, chudák, chudák nebo ští. Ty vole! tak to je hrubé. Dej Ježíš Maria. A teď vyhráli vlastně, teď vyhráli. Baník jede ten mesit, co? Za jeden den dobrý úlovky, Dunatále, Natále, ok. A Messi, to si děláš, prdel, pěkně. Pěkně. V Premier League skloboval fanoušek, Alonso mu nejspíše zachránil život. To si musím podívat, jestli jsem v fantasy Premier League dostal extra body za Alonso a odváho tam vůbec má. Zatím to vyzerá takže že nepomůže ani konten. Noční můra. Co budí fanoušci, toto je můra. Ty vole, tam musel být kurza kráva ty vole, tohle bylo krásné. Bylo to jako s ketchupem, když láhev poprvé otevřete, nic z ní neví, je? jakmile zní, ale poprvé vyteče, začne se to všechno validovat. Ty čtyři góly, jako já vím, že ten, že ten firf, nebo jak se to jmenuje, ten klub, že jsou v prdeli, že mají jeden bod, jsou poslední, jo, ale stejně, jako dát čtyři góly v zápase, to prostě nedal to proti ním každej, jo, tak asi, asi to není tak jednoduché. Jako je pravda, že hodně z těch gólů měl jako fakt takových těch typických doklepávacích útočníkovských, ale to vůbec nic neznamená, ty vole. Jako, to je krásné mluvit o tom, že máme ty vole, teď momentálně druhého nejlepšího střelce Bundesligy. vaše nechali jste <tějí> se zmanipulovat mnou, že Ty vole. <tějí> What a comeback. <tějí> Kežby. Bolest hlavy, bolest břicha, týpek zdržuje ve Weekend League, tohle je true jak svině. Celkově úplně to nesnáším, vole, když zdržuje někdo ve FIFA, ty vole, ale nebo tak, jakože já třeba beru, že někdo hraje, že pak hraješ opatrně, jo? že si přihráváš třeba, jo, jakože vrátíš to zpátky, když si nejsi jistý, jo, ok, beru, ale prostě fakt, když to někdo si nahrává s tím Golmanem, vole, ježíš, ježiš, je ho zabil, vole. Potřebuju útočníka, padla mi ikona, je to Petr yes, ty má nejlepší. <laughs> FK přívrám třetí liga. <laughs> Oni jsou na tom až tak špatně, jo. Ty vole, fakt, že jo, Oni mají 17 bodů. Je, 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 ty vole, oni jsou sedm bodů. Poslední Žižkov? Co? <laughs> Jsem se dlouho nedíval na tabulku, teda. Ano, to, tohle by bylo nejzaslouženější, to je pravda. <laughs> tak takhle Sparta dala gol. Jo, tož to jsem, to, jsem, viděl ty vole a to jsem nepochopil vůbec toho bolka, jako co to, to bylo. <laughs> DualShock 4 disconnect část do batery. <laughs> to já jsem vůbec nepochopil, proč, proč to udělal, jako na, na co čekal, nebo jako kdyby to byl offside, tak, tak, ne, kdyby, kdyby pro to míči šel, tak ho úplně v klidu má. Takže jsem to udělal tak, že jsem to zařadil do čtyř kategorií. Velmi to lehké, to je 10 týmů, které vám ukážu z Fortuna ty to je dobrý, to si, to si nechám, ty, ale na krok sáku na, na ty, to to, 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 vypadá zajímavě. Ty jo, na to mrknem, ty to je dobrý, to se mi líbí. Že tady budeme mít přiblížené, jo, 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 na to mrknem, ty vole. Díky. Někdy buď na, na streamu nebo ty na nějaké video bych si to mohl nechat, tio, to je zajímavý, na... to je dobré. Děkuji. Já myslím, že tímhle bych se i taky mohl rozloučit s tímto videem. Já doufám, že se vám dnešní Reddit líbil. Pokud jo, tak samozřejmě budu moc rád, když dáte tomuhle videu like a případně odběr, pokud chcete sledovat dál moje videa na YouTube, protože by vám pak mohli nějaké utéct samozřejmě. Dole v popisku najdete odkaz také na můj Instagram, kde byste mě určitě měli sledovat, protože tam poměrně často dělám mě různé soutěže a taky samozřejmě se tam občas dozvíte něco třeba, co na YouTube nedávám a nebo Prostě, prostě, však znáte Instagram, ne? Najdete tam taky odkaz na můj merch, kde snad už se objeví i nějaké nové věci teďka v budoucnu nebo v nejbližší době, tak před Vánoci snad se to stihne uvidíme. A já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.